Dobrý večer, dobré odpoledne přejeme. Děkujeme mnohokrát. My jsme tedy Noční optika odpolední a zahráli jsme skladbu, kterou jste jistě poznali, neb my někdy už nemáme invenci. Byla to předpověď počasí Weather Forecast, ukradená. Následuje další ukradená skladba Pipilota. A je to vlastně dětská píseň jedna zároveň ještě k tomu.
Následuje opět skladba velmi inspirovaná. Je to dětská píseň číslo 2 a tentokrát ten zdroj byl film, filmový kotouč Cesta do pravěku. Thank you.
Děkujeme mnohokrát. To tedy byla Cesta do pravěku. Vidíte, že si vybíráme trošku jiné filmové předlohy než kapela před námi, ale tak doufáme, že to nevadí. Song for Armando je další skladba. Zase už někomu podlézáme.
opakujeme The Shape of Blue. Thank you.
Děkujeme velice. My zahrajeme skladbu, která je titulní skladbou a patří k našemu CD, poslednímu, druhému. A to se jmenuje Strojek z půdy. A ta skladba tedy se jmenuje taky, protože je titulní. Thank you.
Následuje skladba závažná Salome. Thank you.
Děkujeme vám mnohokrát a děkujeme velice moc pořadatelům tohoto bezvadného festivalu, že jste tady mohli sedět a my hrát. My zahrajeme poslední skladbu. Předtím mám ještě doporučení koupit si naše CD, nebo případně naše obě CD, a to bude možný tady pod pódiem hned. A ta poslední skladba se nazývá Hlasy tygrů a zahraje ji na bicí Jan Linhardt. Na basu ji zahraje Jan Keller, který hraje i na čelo. U mikrofonu ji uvede Štěpán Zbytovský. A na kytaru ji zahraje jeden z komponistů Miroslav Nosek. A na klávesi zahraje druhý z komponistů Jakub Dvořáček, který je naším šéfem. Ano. Tak. Děkujeme pěkně a Hlasy tygrů. Thank you.
Děkujeme, pěkný večer. Děkujeme moc krát. Tak my ještě jednu skladbu moc neumíme teda, ale zahrajeme Opilá veverka, Drunken Skittle, a pěkný večer a děkujeme moc krát.